Dobrý den, vítám vás v Prostějově. Dnes mám pro vás krásnou jedinečnou nabídku, a to prodej tady toho rodinného domu o dispozici 6+KK. Nabízíme vám jedinečný rodinný dům v Prostějově o užitné ploše 312 m². Tento dům se nachází v prestižní výlové čtvrti Čechovice na ulici Esperánská, jedné z nejvyhledávanějších lokalit v okolí Prostějova. Interiér domu nabízí 6 světlých pokojů. Zde je také možnost přestavby na 7+KK díky půdě nad garáží. Nechybí ani moderně zrekonstruovaná kuchyňská linka, vnitřní bazén, finská sauna nebo také fitness pokoj. Dům je vybaven dvojgaráží a do centra Prostějova se dostanete autem za pouhých 5 minut. Dům nabízí krásnou zahradu, a to také s prostornou terasou a dřevěnou pergolou. Vše nabízí maximální soukromí. Tento dům splňuje očekávání těch nejnáročnějších klientů. Přesvědčte se sami, budu se na vás těšit na prohlídce.